Číselný obor 0 až 100 počítání po desítkách, geometrie strana 7, cvičení 2, C. Přečteme si zadání. Narýsujte přímku S, poté vyznačte body E, F, které leží na přímce S a bod G, který neleží na přímce S. Tak tohle už je trošku komplikovanější zadání, takže nejdříve narýsujte přímku S. Pravítko, tentokrát nebudeme s ničím hýbat, přímka S. Ještě není, nyní. Tak, přímku S máme. Poté vyznačte body EF, které leží na přímce S. Bod E. Bod F leží na přímce S a bod G, který nelí, neleží, pardon, neleží na přímce S. Tak kde by mohl ležet? Třeba tady. A bod G, který neleží, označíme křížkem. Zatím to je jenom křížek. Nyní je to bod G. Tak, rozumíte? Nyní samostatně do sešitu.